Ahoj děti, podíváme se na stranu 0, prázdný čtverec, cvičení 1. Přečteme zadání. Napiš kolečka a napiš čísla. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Jdeme do práce. Přepočítám listy. 1, 2, 3, 4, 5. Jsou to listy z čeho? Víte to? Javor. Tak, 5 javorových listů vyjádřím 5 prázdnými kolečky. 1, 2, 3, 4, 5 a tento počet vyjadřuje číslo 5. Tak, druhý řádek, 1, 2, 3, 3 listy, víte z čeho? Lípa. 3 lipové listy, vyjádřím kolečky, 1, 2, 3, 1, 2, 3, tento počet vyjadřuje číslo 3. Rychlé cvičení, doufám, že ho budete mít dobře.